vás vítám u konečně videjka na opraveném noťasu a hned začnu na mém druhém kanále, takže jsem si vybral hru Dead Island a koho si dáme, Rydera, Sama B nebo Xayen? Se rozhoduju mezi tím Ryderem a Sam B. Asi Sama B se mi zdá lepší prostě. Mám vyplý zvuky, jelikož to řvalo i úplně na nejmenší, takže promiňte, že nebudou zvuky, ale já prostě s tím nic nenadělám zatím. Jdeme na prolog. A dneska jako pilotní díl uděláme jenom prolog. Takže se na to můžeme vrhnout. Ještě nevím, co budu natáčet na můj hlavní kanál. A Lízeka bych musel rozdělovat na víc dílů, jelikož ta hodinová verze fakt žere hrozně místa. Já myslím, že jsem zvuky vypnul. No, to je jedno. Ještě to takhle se slabým, no. Tady myslím, že je peněženka a v ní $8. Ne, 11. Tak si to nepamatuju, tu hru, no. Nepamatuju si. Ne. Lehnem si. Jo. Vypneme baterku a jdeme. Bereme baťušky. Baťušky, jelikož v nich jsou prašulky a věcičky. Deodorant, ten se nám bude hodit. Určitě. Nic. Tady je takový videjko, kde se dozvíme vlastně, že jsou nějaký ty nakažený. Padám! Takže tady jsem zapomněl vybrakovat tyhlety. To natáčení na podruhý, poprvně se mi nepovedl zvuk. Hustý, já mám tu velkou baterku, za kterou dávají hrozný prachy. Takže, počkejte, jak se to otevírá? Jak se to otevírá? Panebože. To chci otevřít. Já to chci otevřít. Jak to, že se mi to nejde otevřít? Jak se to otevírá? No tak. Takže udělám střih, než to otevřu a zatím čau. Aha, už vím, kde je chyba. Já jsem jako debil zapomněl prozkoumat tyhle dveře. Teď teprve můžeme sem. No, samozřejmě. Já tady nad tím uvažuji asi 1/4 hodiny a nedokážu se kouknout na mapku. Takže padáme. Tu to bylo hrozně hlasitý, takže proto jsem vypnul zvuky. Hlavně kvůli téhle scéně. Ještě, že tak, že jsme spadli. Tak by nás tam užrali zaživa. Vidím tě na kameře. Cítíš se dobře? Žádný stres? Horečka? Zimnice?
Dobře. Představím se později, teď musíš odsud vypadnout, dělej, řeknu, budeš mi muset věřit. Nejdřív se musíš dostat ke zbrani. Prohledej udrbářskou místnost na konci chodby. Bejt s tebou, nevím. Deodorant. To byl vždycky můj sen mít. Že jo? Inventář. Alkohol a ožerem se ne. A ještě. Ať to má nějakou chuť. Běž, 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 běž. Ještě kousek. Zvládli jsme to. Já to stihnu. Bav. Takže jo. Promiňte, že tam nejsou ty zvuky, ale tímhle skončil prolog, takže já vám nechám ještě pustit tohle videjko a zatím pro mě čau. Tak. S Bohem.